Mám celý set, ty vole, jsem jak elf. Mě normálně Ježíšek vyslal infiltrovat Santa Clauskou bázi a odpálit ji. Ale vemu tohle, vemu Varset Brahma, uvidíte jak rychle zabiju ty tanky, jo, že fakt zabiju ty tanky super rychle, jelikož mám tu pasivku, no. Run. Proč neutíkáš? To bylo celkem obvious, no. Tak ne, no. Jump me. Dobrý. Holy fuck. To je trošku jiný styl damage ten Nocturne. Tohle je dobrý, že jsem postavil ty 2 daggery, protože mi to dá 24 attack speedu, že jo. Vej na mě dohnala na farmu samozřejmě, protože já jsem to shareoval s tím blbečkem Malkem, teda Cho'Gathem. Ona krytla! Ne! A jestli jsem měl heal, tak jsem ještě víc, nebo mě to teď přišlo. Ten Cho'Gath by měli proti hej, ten... Ti lidi jsou, někteří jsou tak ztracení, ty vole. Bronze heal, bracho. Ti chytří pochopí, proč jsem tam healoval. To by to radši vysvětlovat nebudu. Zajímavé. Jo, já třeba nechápu, proč takový člověk, který je tak strašně špatný, mi do chatu napíše bronze heal, když vůbec nedokáže ani zapnout mozek na to, aby přemýšlel, proč jsem ten heal dal. Jo, možná bys, kámo, nebyl tak špatný hráč, kdybys koukal na ten stream a přemýšlel u toho, co já dělám, ty vole. Úplně mě to triggeruje, takový lidi. Jako zrovna toho Malka já se celkem bojím, ty vole. Toho jako středit nechci, ty jo. Teď se celkem bojím toho Malka, že mě naflashuje a že mě nedá štít jakože nedá ten štít, aby do mě nemohli střílet. Tak toho jsem dobře krytnul, ty vole. A já si tady vládnu, ty vole, na té mapě teďka úplně, já si můžu dělat, co chci.